Dobrý den, vážení posluchači, vítejte u dalšího edukačního videa z dílny X-Ray Brokers. V tomto videu se podíváme na další z Fibonacciho nástrojů, v tomto případě to bude Fibonacciho kanál, který si ukážeme v naší platformě X-Station. Fibonacciho kanál zase nabízí další variantu zobrazení vlastně časové a cenové posloupnosti, tentokrát vlastně vztaženou na samotný trend, tak jak často vlastně můžeme definovat trendové kanály, tak v tomhle případě vlastně budeme hledat rostoucí či klesající trend, ve kterém poté uděláme průřez právě skrze nějaký kanál, kde pak vlastně aplikujeme Fibonacciho posloupnost. V tomhle případě pro nás budou zajímavé vlastně pouze několik těch úrovní těch základních poměrových bodů. Opravdu velice důležitým parametrem zde bude najít nějaké ty základní vstyčné body, ale které už si ukážeme na samotném příkladu v naší platformě X-Station. Zde máme měnový pár Libra vůči japonskému jenu. Pokud bychom si narychlo přidali Fibonacciho kanál, který najdeme vždy na levé straně každého grafu, kde máme základní panel se všemi nástroji technické analýzy, tak ten Fibonacciho kanál velice narychlo vypadá tímto způsobem. Pokud bych zakreslil vlastně právě, našel bych nějaké ty základní styčné body u rostoucího trendu, to bude vlastně ta spodní úroveň toho trendu. Pokud bychom to hledali na klesajícím trendu, budeme spíše hledat zase ty nejvyšší body, cenové body, které spojují daný trend. To znamená, první zakreslení je právě tohleto úrovně spojovací, poté vlastně už mi platforma nabídne právě ty další úrovně, ve kterých se musím pokusit zakreslit právě ten daný průřez daného cenového úseku, daného trendu. V tomto nástroji vidíme vlastně nějaký základní poměry 61%, 100%, 160% a poté vlastně už to skáče po té stovce, to znamená 260, 460 a tak dále. To, co je velice, velice klíčové, tak je vlastně s nějakým rozestupem si tedy definovat daný trend a poté vlastně na něj skrze nějaké ty jednotlivé průřezy pokusit se dostat jednotlivé úrovně. Fibonacci jako všechny nástroje je lepší určitě aplikovat na vyšších timeframech. Myslím si, že pod 15 minut to nedává v zásadě moc smysl. Opravdu tady potřebujeme mít definovaný trend, který nabídne dostatek bodů, na základě kterých my můžeme pak postavit ten náš kanál. Jednoduché představení, jak si to můžeme představit, je, že ten trend se poté pohybuje, řekněme, v rámci nějakých přirozených poklesů, přirozených vln, a právě to má za úkol Fibonacciho kanál vlastně zmonitorovat. A pokud bych ho takto odstranil a přišli bychom vlastně z čistému grafu, vidíte zde tady Libru vůči japonskému jenu na H4, to znamená 4-hodinový graf, tak vlastně na první pohled už můžeme vidět poměrně zajímavý dvojité dno, které máme v těchto místech, a poté vlastně už je tam tlak na tu vyšší cenu. V tomhle případě vlastně my teď hledáme právě nějaké ty opěrné body, na kterých vlastně můžeme si říct, ano, v tento moment opravdu byly naplněny prvky toho rostoucího trendu. Vidíme vlastně proražení nějakého toho lokálního maxima někdy v průběhu vlastně předchozích týdnů, což se stalo v tento moment. To znamená, Fibonacciho kanál, tady s odstupem nějakého času vlastně můžeme si říci, že ten trend v tenhle moment vlastně byl vytvořen a s nějakým očekáváním bude dále růst. Zakreslení těchto úrovní si nese nějaké pravidla. Obecně nějaká ta základní poučka hovoří o tom, aby ten celý pohyb, který se snažím popsat v rámci těch průřezů, tak aby se vešel minimálně do nějakých těch 260% toho pohybu. To znamená, jak můžete vidět, je to ta druhá linie ze zhora, tak ideálně vlastně, aby celý ten pohyb aktuální byl v tomto pohybu. To nám znamená, že tam, řekněme, pořád je nějaký potenciál toho růstu, ale že máme dostatek korekcí, dostatek těch styčných bodů, zakreslení poměrně bohatého pohybu. Naprostým klíčem, jako u všech Fibonacciho nástrojů,
tak je právě identifikace těch jednotlivých vln a kde byl, řekněme, poprvé naplněn ten první cyklus těch 100%, kde jsou nějaké ty klíčové, řekněme, obraty, které v zásadě se budou dít, jak jsme si řekli v minulých kapitolách, právě na těch 61% nebo třeba u těch jiných nástrojů, třeba na těch 38%. Takže těch 61% já tady budu prostě cílit nějakým způsobem tak, abych našel v rámci těch průřezů nějaké vlastně zajímavé body toho odrazu. Například vlastně v tomhle tímhle tím způsobem, tak se docela těsně dostávám právě v rámci toho pravidla na tu úroveň, že celý ten graf je popsán do těch 260% v rámci vlastně těch přirozených korekcí. Takže z toho obchodníku, z toho náhledu, jakým způsobem tohle zakreslit, nejedná se vůbec o jednoduchou techniku, na druhou stranu technika, která od vás bude vyžadovat definici trendů jednoznačně, jedna ze základních činností tradingu, a určitě je to dobrý důraz, který tento indikátor vlastně klade. Takže na rozdíl od jiných indikátorů není úplně exaktní, chce to opravdu zase nějaké možná lehce zkušené oko, je to o tom určitě trénovat skrze praxi, ale určitě načíst si o tom možná trošku více. Tento indikátor neukazuje nám vyloženě nějaké načasování toho vstupu, ale spíš nám to opravdu definuje nějaké úrovně, které pak se dají vlastně dále definovat. Může nám to i ukázat opravdu, v jaký moment ten daný trend už není dále platný. A i ty vyšší timeframy poměrně dobře nabídnou i takovou zdravou dávku trpělivosti, kdy vlastně ty vstupy nejsou otázkou minut, ale opravdu spíše hodin nebo i dnů. Takže zakreslení toho trendového kanálu v tomhle případě já bych vlastně udělal právě tímto způsobem, kdy v rámci toho trendového kanálu jdu právě po těch korekcích, které vlastně se mi zde vykreslují. Takže za mě by to vykreslení vlastně bylo tímto způsobem, kdy vlastně teda teď se ten trh vlastně zase pohybuje, když se pak přiblížíme na nějaké aktuální ceny. Můžeme pak vlastně i se klidně přepnout na ten nižší time frame zase pro nějaké načasování. To teď vlastně vidíme, že ten trh se zase v rámci toho úhlu pohybu nachází opravdu v té spodní linii toho svého trendu, což si myslím, že by zase při kombinaci s nějakým dalším signálem mohl být například v ten moment dolar Japonec poměrně zajímavá úroveň pro navýšení třeba té pozice do longu. Fibonacci nástroje jsme tedy popsali, rozhodně to tedy nejsou jednoduché nástroje, které by byly vhodné, řekněme, pro každého nebo pro velice rychlé použití, takže tady opravdu nabádám možná větší dávce té teorie a té samotné praxe. Pokud bychom mohli s tímto tématem jakkoliv pomoci, zde máte kontakty jak na českou pobočku, tak i na slovenskou pobočku. Hezký den.